Domenec Bockovici, vezete vítězství 3-2, dneska máš všechny důvody ke spokojenosti. Tak určitě, jo. Já jsem počítal s tím, říkal jsem, že jsem se vyhrál, protože jsem soupeře viděl rád. A klukům jsem, dá se říct, věřil, že to nějakým způsobem dokážou, protože jsem viděl, jak se připravují na trénici, že všichni tréninky odjezdili. A dneska nebyl to nějak moc líbivý fotbal, očekávalo se, že to bude postavit na bojovnosti. A musím pochválit celé kádr všech 12-13 fotbalistů, že do toho hry nastoupili, že to prostě odmakali, odjezdili a bojovali se poslední minuty. A o toto víc těší, jsme dokázali dát branku v 90. minutě, i když si myslím, že jsme měli předpoklady vést třeba první poločas 2-3-0 a byli větší klid. Ale o toto zase víc těší a o toto víc těší kluky. Jako. Vás tam hodně rozezlila ta situace v 54. minutě, tam byl faulovaný Honza Nečas. No z lavičky asi to nebylo až tak tolik vidět, ale asi se dalo mluvit o penaltě. Tady těžko říct, jako vždycky penalty jsou potom, až to ten rozhodčí zapíská, až to pískne, pak to je penalta. Ono předcházela třeba penalta, která byla boskovická, bílá, nebílá, pak tam byly dva zákroky na sehnálka, to stejně to měla, podle mě to bylo takový jednoznačný, ale tyto momenty asi nebudou rozhodovat, že to prostě hrát venku a ti rozhodčí vždycky to přikloní domácí mužstvu, jako, takže rozezlilo, ale pokud to neovlivnilo výsledek a vyhráli jsme, tak na to rychle zapomenu a bude se dívat do budoucna prostě. Boskovicím jste odskočili na 8 bodů, takže tahle výhra vám pomůže i v psychice. Tak určitě, jako já jsem říkal klukům, ty přípravné zápasy, jsme dali těžký zápasy. Říkal jsem jim, že i za situace takové, jaká v Blansku je, není moc jednoduchá, kluci hrají zadarmo, chodí na tréninky, jezdí vlastními auty. O to mě víc těší, že na těch trénincích fakt dávají maximum. Co se týče zápasu s Brodem, taky odjezdili, odmakali, dělají pro to maximum, aby prostě se to Blansko zachránilo. I když nám schází, musím říct, že nám schází 5 hráčů základního kádru a že to hrají ne pro sebe, ale že ten člověk, který na tým pracuje, hraje to pro dalších 10 hráčů, co jsou na tým hřišti a každé za každýho prostě. Jo. Líbí se mi to aspoň to nasazení, když to nemusí být tak fotbalově krásný. Jako. Domene, díky, přihoď se vám na Díky.